35. Jedem. Což to, bráško? Hej, hej, bráško, hej. Jdeme. Ano. Kanáš, to je prorok. Já mám to metránka. Ukáž. Prvím, že mu není zima. Dej mi trinku. Asi zima. Čum toto pení, jak používá? Já mám jednu výhřivnou tělískovku. Bolí to? Ty pičo. Takový Alpy, co mu tady narostly. A tady jak 2 cm zima. No já jsem tak bojzil, že ani necítím. Ptáš? Správně. Já jsem si tam zapomněl kartáček. Já bych ho potřebujem teď. Robi mě zabije, když ho nenonesu. Který kartáček? Hej, Jinsku. Hej, hej, bráško. Co mě točíš? Brášku, dělej. Hej, brášku, hej, dělej. Tak. Hej, kluci, tak prej, čau. Hej, holky. Čau. A teď chci masáž. Ty deble, co posloucháš? No a jeď. Se nevejde. Vidíš, to není rovněno. Napíš se plítku, máš tak. Máš to, máš to. To by má jednu úsob. Je slova. Plítku. Můžu. Tak teď. Jaký cholerik. Nemůžu, jo, ne. Ty vole. Ty vole. Já se musím ještě nalout. Já jsem to je právě úplně jak debilní. To je blbý, no, to je kruc taky. Je tam sloveso, který je zbratný. Dobrý, no, ty už tak dlouho ze školy víš, jako vás pro ani ve škole jsem to nevěděl. To jako, babička si češtinářka, ale... To byla zbratný. Že ti se blbě. Právě, ne. Motorka, kolo. Jede někam něco, horečku. Zlatou. Nakupí horečka. Jo! Spánej. Káťu, jsi se asi blbě koukal. Ne. Fko. Ne, dobře. Tam jo. Unava, spánej. No. Zívání. Takže to jako pejný nemůj. Káťo, přistě si to fakt. No jo. Znova. Ne, já jsem to měl taky předtím. Ne, jeď, no já. 5, 4, 3, odpočítávání. Jo, dobrý. Oheň, no. No. Oheň. Ty vole, nevím. To je ohnivý, hele. Ne, co to má? Nech to roupit. Nech to ne. Co? Plameny, plameny, hele, oheň. Plameny nebo oheň? Co mě bylo zemštění? Plameny. Stoupající plamen. Dítě, kdyby maloval. Já nevím, ne, fakt bude konec, ty vole, fakt nevím. Takhle maluju ty tři lidi, jo. Ne, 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 fakt, ne, hele, já jsem dělal plamen. No. Já bych jenom vysvětlil, jestli tady to to se mi bude smát. A ty máš oheň. Z tohohle jde něco, prostě jsem jako tím já myslím. Jo. A to je teplo prostě. Je to. Jako celý to bylo dálkový zásobování. Jenom tím teplem. To jsem se snažil aspoň, že? To není nějaká možnost takový. Maluješ. Rádio. Rádio, kazeta. Stro. Dejmo! Tyvo, to je depresivní, ty vole. Ne, ne, mám červený tady důžu a čepice, ne. Já mám ještě vidět, to není vidět. Žádný paparazzi, vole. To už hraničí tady to, to hraničí. V Rakousku, na cizím pozemku, v noci, v jednu ráno houpou se, tak se mi to líbí.
žádná kameru vyhrává. Auto! Lukáš tak bere roha. Já mu tady začnu kolama, teďka vyjede tady do paměti. Já se! To bude taky rány, jdeme. Dobrej design. Ej, Líba, pojď sem. Člověk, já to natáčím z houpačky. Jestli se do toho houpí. Tady tomu říkám mít IQ houpacího koně. No pak, já pak, ty vole. Tak to bylo to červený lapus. Ne, na pevno, vole.